Tak jo, ahoj. Teoreticky bych měl nahrávat. Chtěl bych se podívat na Duolingo. Tak, mám to tady takhle trošku rozjetý. Tak, ať to dokončíme. Takže, akuzativ. Mrknem na to. Trošku zesílím, ať to slyším. Náš kuň pije vodu. Naša lošať pije vodu. Já vidím talířku i lašku. Ložku. Takže vidím ten talíř i vidličku. I see a plate and a spoon. Jaké je tvé jméno? Jak se tvoje jméno je tvé máma? Jak zavut vaši mamu? Takže tady. Ребенок видит маму и папу. Děcko vidí mámu i tátu. The kid, my child, sees mom and dad. Co jsem řekl špatně? The child sees mom and dad? Jo, tam není člen v cuk. Nevidí děvče. Takže oni vidí děvošky. Takže on nevidí tady. Děvačka nevidí zmiju. Dívenka nevidí hada. The girl doesn't see the snake. Tu ten muž vidí svého otce. Etot člověk, ne muž, etot mužina vidět svojego otce. Takže muština toto, to je člověk vidět jeho papu, tady. Já vidím čašky i ložky. Vidím, to je I see, a kde to jsou čašky, ložky jsou vidličky, tady cups and spoons. Nevidím psa. Já nevidím, kde vidím tu sobáku. Sobáku. Vaša sobáka pije vodu. Vaša sobáka pije vodu. Your dog is drinking water. I see a plate and a spoon. Vidím talíř a tu vidlu. Takže já vidím. Talírku i... A to je ložku. Ložku. To je ložku, to je... Eta ložka nie moja. Moja na stole. Eta ložka nie moja. Ložka... Ložka nie. Moja. Moja. Eta ložka nie moja. Moja na stole. Moja na stole. Na stole. What's your mother's name? Как зовут вашу... Вашу маму? Я хочу кошку. The cat sees the snake. Кошка видит. Змею. Змею. Я вижу здесь кошку. Dima sees a girl. Dima vidět. Děvušky. Děvačku. Rybionek vidět mámu i papu. Děcko vidí mámu i tátu. The child sees mom and dad. No, mám 10 bodů. 14. Lingot. 31. Denní strýk. No a není to krásné, nechci ty reklamy tady, tak. Tím jsem si obnovil tady pěkný akuzativ 5. No ta paráda. Jak jsme na tom? Dost mídně, no. Protože jsem na to zatím kašlal. Ale. No, třeba se k tomu někdy dostanu zase víc. Každopádně to bylo další. To. Jak to říct. Video a dobrou noc. Tady. Dobrou.